Tak, dobrý. Dál už písničku pouštět nebudem. Dobrý den, dámy a pánové. Já doufám, že ty sluchátka moc neřvou, respektive, že ten jako mikrofon to nebere až za stolik. Protože dneska se pustíme do DCS, už tady můžete vidět DCS naběhlý. Já si teda ještě tady z nabíječky sundám powerbanku, abych měl čím ty sluchátka napájet. Respektive ani ne tak ty sluchátka, jako tady ten track ER. A dneska se podíváme na nejnádhernější letadlo, co kdy bylo vyrobeno. No dobře, nejnádhernější asi ne, ale je to určitě jediné letadlo, které vzali zbraň a kolem jí dali křídla, trup, nádrže a tak lítá. A to je A10. Já bych začal tím, začal bych tím, že bych pustil tréninkovou misi, tady Hawk Training Mission. Není teda v nejnovější verzi, ale... To, že to má divný basy, ale to je možný, protože jsou to přece jenom sluchátka na mikrofon. Já ještě tady udělám jednu věc. A to, že vypnu větrák v koupelně. Mimochodem výhoda je, že já můžu být kdekoliv, vy mě furt slyšíte. A teď otázka, jestli je to výhoda nebo ne. A druhá věc je, že vlezu tady do nastavení zvuku. Podívám se přesně, jak je to nastavený. Jasně, jako jo, je to prostě tím, že je to mikrofon na sluchátkách a ten nemá tak dobrý zvuk, jako ten, jakože kondenzátorový mikrofon, co tady mám normálně. Já jsem ho teď půjčil tady Kubovi, takže... Stejně bych streamoval s těma sluchátkama, takže jsem ho nechtěl pak brát. Nicméně, pustíme se tady do Hawk Weapon Training mise, kterou udělal Hawk z Diamond Squadu. Není teda v nejnovější verzi, já jsem furt línej si stáhnout tu nejnovější. A koukneme se na A10. Teď, vzhledem tomu, že tady zatím v chatu píše jenom stín, tak asi bude na něm, jestli teda mám tu A10 nějak jakože víc vysvětlovat. Nebo jestli prostě mám jenom klikat a ono to nějak prostě půjde. Tak doufám, že mi DCS nespadne. Hele, head tracking, to mám po domácku dělané. Je to normálně, tady to červený je prostě vytištění na 3D tiskárně. Jsou na tom normálně stahovačkou, jako kdyby normálně smršťovačkou přidělaný diody. Káblíkama popájený, tady někde je odpor, USB kabel, který vede mimochodem tady vrchem na těch sluchátkách. Proto mi to dělá tyhle ty kočičí uši. A tady, jakože tady mám normální kameru. A tady mám PS3 kamerku, která to snímá, má vydělaný IR filtr. A má přes sebe, vlastně to můžu ukázat, takovejhle zase vytištěný kryt s nalepeným kusem vnitřku diskety. Aby to trošku filtrovalo viditelné světlo. No a říkám, jestli chcete, tak vám to budu trošku vysvětlovat. Aspoň na co klikám. Jo, protože zase jsem připraven, mám tady výpisky, tohle je startovací procedura, tak jak by měla být asi jakože předpisově v rámci toho, co ta A10 umí tady. Jo, není to úplně 100% simulace, jsou tam snad dva nebo tři systémy, které to nesimuluje. Jinak zbytek ano. Jo, takže třeba takovou typickou věcí je, že si zapomínám zapínat vždycky rádia. A pak se divím, proč mi neodpovídá jako řídící věž a podobně. Jo, další věc co? Tak nečekejte ode mě nějaký super profesionální play. Ano, ten track ER svítí míň, protože teď tohle je ta, úplně jako ta první verze s těma slabšíma diodama. Jo, to je... Protože jsem oddělal ten IR filter z té kamery, stačí ty slabší diody na to, aby to prosvítili dobře. Takže to je takový, jakože... Prostě jsem se s tím jako chvíli laboroval, než jsem to vychytal do téhleté verze. Neříkám, že to je to nejlepší, co jde udělat. Ještě trošku dám níž. Jo, takže říkám, A10, jakože... Jsem na ní nalítal teď relativně, no, jako relativně dost, znamená třeba 20 hodin. Ale většinou v tréninkových misích, kde furt mám třeba problém, když po mně něco střílí, tak mě to většinou sestřelí.
Jo, neznám tak tu taktiku, jako vím, jak to nastartovat, vím zhruba, co je co za výzbroj, ale jinak jako pilot bych neuspěl a v první misi nejspíš zemřel. Takže nečekejte žádný super profesionální play, spíš takový, jako že se tady strapním zase, jak jsou F-15, kdy jakože se střelovat neozbrojené migy bylo dobrý, ale v misi jsem se nechal dvakrát sestřelit nějakým migem 29 a to bylo zhruba tak všechno. Tak. Vybereme si A10 na letišti Senaki. No to zase chvíli bude trvat, než se načne ten kokpit. Tak, už jsme v kokpitu. Můžete vidět, jak se tady před náma nejdřív jako otevřeli vrata. Teď já přemýšlím, jak se tady zase poskládat, protože potřebuju někam strčit ten trekýr, nebo jako ten zdroj k němu. Strčím nejspíš do kapsy od kalhot. Hodím si kabel tady takhle za ramenem. Teď se tady musím nějak k tomu posadit, abych si mi letělo pohodlně. Samozřejmě naštelovat se. Teď vynulovat tohleto. Tak. No. A pojďme startovat. To je jako to nejjednodušší. Respektive takhle. Je to jako varianta složitější, kdy si to všechno klikáte sami. Prostě začnete, že zapnete baterku, zapnete střídač. Můžete zapnout třeba generátory motorů. Jo, generátor APUčka mu bude řvát, protože není zaplý APUčko. Tohle jsou palivové pumpy. Zapneme APUčko. Zároveň si, jak se nám zapíná APUčko, tak tady můžeme potom zapnout světla. Což pokud někdo koukal na Hawkovy tréninky, tak vždycky ví, že světla na letadle to nejdůležitější. A prostě nemít správně zaplý světla je to nejhorší, co můžete udělat. To je jedno, že se střelíte kolegu, ale když u to máte špatně zaplý světla, tak je to právě průšvih. Tak, teď už vidíte, že svítíme jako ne blikáním, ale jako trvalé. Jinak APUčko, ano, je to malý proudový motor, ze kterého se pak nahazují ty velké proudové motory. Tady potom vidíte tabla, kde no, vlastně to, co svítí, to bych měl potom pozapínat. No, zapneme si kyslík. Zapneme hlavně ty rádia. Jo, A10 má tři rádia. Tady je jedno, druhý, třetí. Tohle UHF, tyhle dvě jsou VHF, ale teď nevím, který je FM a který AM. Myslím, odtušit podle frekvencí. Hlavně co, tak v těch předchozích, třeba co jsem ukazoval, SU-25, F-15 a tak tam třeba rádio vůbec neřešíte, tam zmáčknete klávesu a mluvíte s každým. Tady řešíte i frekvence, takže úplně první věc. Tak jsem říkal, že jsme na letišti Senaki, což by mělo jít vidět i tady na tom Nípedu. Takže si najdeme jako AirDom chart pro Senaki. Tady Senaki. A věž má frekvenci 132 MHz. Což znamená, že tady na tom rádiu, který je přesně schovaný za tou plynovkou, bychom měli nastavit 132. Tady je dvojka určitě, tady jako nevím, co přesně je za to číslo. Buď to začíná na 12 nebo 13. Můžeme to vyzkoušet. Vy prostě, jo, je to VHF AM, tady to jde vidět v tomhle menu. Vy prostě zavoláme na Senaki. Jestli nám povolí zapnout systémy. Pokud odpoví, tak nás slyší. Pokud neodpoví, tak máme blbou frekvenci. OK, tak asi máme blbou frekvenci. Tak, teď jsem tam jako kliknul na tlačítko. Zkusíme ještě jednou. Jo, teď už máme správnou frekvenci. Takže můžeme startovat motory, nebo jsme máme k tomu povolení. Mimochodem, co jsme mohli udělat? Ten kabel ze zadu je taky blbej. Jsme ho udělali jako úplně první, tak zapnout CDUčko a EGI, což jsou navigační systémy. Je to tenhle ten počítač. Zároveň zapneme si tady.
Monitory. Zapneme si HUD. Necháme proběhnout pre-flight test. Můžeme co dál. Tady si odblokovat záložní umělý horizont. No a kde jsem skončil? Nic, asi můžem startovat, ono to je jedno. Samozřejmě před startem to nejdůležitější je přepnout světla na blikání. Teď, viděli jste, jak se pohla ta plynovka. Jo, začne startovat levý, jo, je to levý motor. Tady vidíte engine start cycle. Znamená, že jeden z motorů startuje. Tady vidíte, že vyletěla tohle teplota. Tady jsou pak otáčky na fanu. Což by měla být ta první nějaká turbína. Tak. Mimochodem nebudu si brát zatím žádnou výzbroj. Respektive mám jenom tu hlavní zbraň, co A10 má. To ten krásný 30 mm kanon Gau 8 Avenger. Tak. Můžeme začít startovat i druhý motor. Mezitím dáme nahrát data tady z DTSka. No. Můžeme zavřít kabinu. Co dělá krásně držením. Come on, zavírej se. Tak teď. Krásně držením tlačítka. Sklopíme zrcátka, jenom tak pro design, a kabinu zamčeme, abychom si ji třeba omylem neotevřeli. I to se stává občas. Tak, pořád ještě startujeme druhý motor. Ale podle toho, jak vylítla teplo, tak už by za chvíli měl být nastartovaný. Tak, teď už by měl být v pohodě. Jasný. Můžeme vypnout APUčko. Teď tohle máme, zapneme SASK, neboli Stability Assisty, nebo aspoň já tomu říkám Stability Assist, nejsem si jistý, jestli je to 100% správný název. Můžeme proti zablokování kol si zapnout si radarový výškoměr, který je super schovaný tady pod plynovkou. Určitě si zapneme protiopatření. Jo, A10 těch protiopatření má poměrně hodně. K tomu se dostaneme později. Ještě si odjistíme sedačku. Přece kdybychom se potřebovali katapultovat, teď bychom teda jako to asi dělat neměli, protože bychom se tady narazili hlavou do stropu hangáru. Ale mělo by to být dobrý potom někde, když po nás třeba něco bude střílet. Tak, jak jsme na tom, respektive, co je super věc, tak jsou tyhle ty MFCDčka, na kterých potom máte ty důležité věci. Jo, tady já si zatím hodím CDU, což je v podstatě úplně ta samá obrazovka, jak tady důle, když se na to podíváme. Jo, vidíte nějaký align, enough, ins, enough, ready a podobně. Což je to samé tady. Zatím se ještě ta navigace, protože tohle je kdyby položka navigace, tak se zatím ještě zarovnává. A než se zarovná, tak budeme muset chvíli počkat. Jo, potom tady vlastně na tom druhém monitoru je TAD, což je tak Tactical Awareness Display, kde vidíte v podstatě mapu, vidíte svoje letadlo, vidíte nějaké letiště, případně ostatní třeba členy vaší letky a tak, pokud někoho takového máte. Je tady DSMS, což je velmi jednoduše řečeno stránka, kde máte podvěsy a případně seznam zbraní a může tam měnit nastavení zbraní a tak. Pak je tady TGP, což je nějaký targeting pod, což je celkem jako super kamerka, která se dá podvěsit pod křídlo. Tady myslím, že je to přesně tenhle ten podvěs. A s tou se pak dají jako logicky zaměřovat cíle. Tak, máme navigaci zarovnanou.
jsem úplně nechtěl. A chtěl jsem navigaci zapnout z HARS, což je kdyby záložní navigační režim do EGI, což je hlavní navigační režim. A poslední co, tak zapnout EAC, nějaký Enhanced Attitude Control, což potom spolupracuje s autopilotem. Tak, přemýšlím, jestli mám všechno. Rychle si to jenom zkontroluju. Jo, tohle by asi mělo být plus minus všechno. Říkám, teď máme jenom ten kanón. Ještě teda zapneme pojížděcí světla. Zeptáme se, jestli můžeme pojíždět. Tak a ještě jednu věc, jo. Zapnout jako ovládání předního kolečka, což je potom tohleto tablo. Zamířit na runway. Tak se jenom naklikám, aby mi to ukazovalo rychlost z GPSky proti zemi. Je to GS, ground speed. Abych věděl, jak rychle pojíždím tady. Samozřejmě můžeme se podívat potom i zvenku. Jo, je to prostě nádherný letadlo tohleto. Jo, ono, spousta lidí, co ho vidí poprvé, říká, že je hnusný. Protože je takový jako nezvyklý, přece on třeba nějaká stíhačka je mnohem elegantnější. Ale člověk potom tu krásu docení časem. Tak ještě, když už jsme tady, tak můžeme odjistit kanón. No pak můžeme přepínat třeba zaměřovače. Jo, vzhledem k tomu, že tohle je single player, tak já tady asi nějak moc jako nebudu řešit takové věci, že by tady někdo mohl pojíždět taky a já do něho vrazil a něco takového. Já vím, že nikdo takový tady prostě není. No a takhle na první dobrou si ukážem nějaký gun run. Nebo teda ukážem, pokusím se ukázat nějaký gun run. Jo, takže budem šikanovat v podstatě jakože nebohé nebránící se nákladňáky. Jenom pro ukázku kanónu. A potom určitě jde vzlítnout. A potom, jak budem mít dost šikanování nákladňáků, tak ještě takhle přepneme světla, zapneme protikolizní, což jsou tady ty stroba, které jsou hodně silný, a zapneme ještě vyhřívání pitotky. Může mít do vzduchu. Všechno dobře, tak jako na vzhled mohli asi vytáhnout aspoň klapky na první stupeň. Nazdar, Mejve. Tak, teď jsem trošku pozdě vypnul ovládání kolečka předního. Mělo by se to dělat při 80 uzlech. No a úplně krásně jsme ve vzduchu. Můžeme vytáhnout podvozek, zatáhnout klapky. A nějakou lehce stoupavou zatáčkou si to namíří k našemu cíli. Já říkám, zkusíme nějaký gunrun.
A pak uvidíme. Jo, tady potom vidíte, že můžu v podstatě hýbat krásně s tou mapou. Jo, všechno je to. No, měl bych mít většinu důležitých věcí namapovanou na joysticku. Respektive joystick plynovka. V tomhle je úplně super, když si od Thrustmasteru koupíte právě Hotas Warthog, který by měl být jako jedna ku jedné kopií právě toho jako té páky a plynovky, co je tady v A10. Mimochodem i s tím třeba s tím právě i jakože DCSko počítá, má proto už bindy připravený. Takže v podstatě připojíte joystick, zapnete DCSko a můžete letět. Tak tamhle máme náš cíl. Ještě jako nebral jsem si TGPčko, takže si ho nemůžem ukázat. Nemůžem si to ukázat jako na monitoru, že bychom tam koukli přes kamerku. To si vezmeme v druhém kole. Jo, říkám, teď chci ukázat pouze kanón, protože kanón je to skvělý, co A10 má. Teď jsem zapl autopilota, takže já můžu pustit řízení a poletí to rovně. Můžu se právě kouknout, já teda... No. No, prostě A10. Nádherný stroj. Ono, někdo by mě mohl potom osočovat, že jsem takový jako přízemní letec, jo? Že já s tou A10 lítám tak jako ve 3-4 tisících stopách. Protože, nevím, nějak mě to jako sedí. Nebo možná je to nějaký jakože fakt jenom hloupý zlozvyk z toho, jak jsem se učil lítat s SU-25T-čkem. Přece on to je taky takový jako útočník, ne stíhač. Já jsem se prostě naučil lítat nízko. Je to, já říkám, je to v podstatě můj zlozvyk, jo, ale... Naopak třeba, kdy to bylo někdy minulý týden, snad v pátek, tak Mike ze CGS vlastně streamoval DCSko. A právě vzal A10-ku. On má jak C-čko, tak A-čko, stejně tak jako já. Ale s tím C-čkem nemá jako, nebo myslí si, že s tím neumí, nebo nemá s tím tolik nalítaný, nebo jak to říct líp, nevím. Ale tak vzal A-čko, tak já jsem se k němu trošku jako, no, přisral. Vzal jsem si C-čko. A tak jsme nějak spolu jako chvíli lítali, nechali jsme se v podstatě dvakrát sestřelit. Jo, což bylo tak jako trošku smutný, ale budiš. No a bylo to dobrý, no, jenže on je prostě jako i ten typ, že se učil lítat na F-15, takže s A10 jsme neletěli, jak já teď tady ve 4000, takhle, jo, jako 4000 stop je něco nad, jako kilometr a něco nad zemí, jo, takže relativně nízko. No tak jsme s A10 letěli někde v 22 tisících, což je nějakých 7 kilometrů přibližně. Tak tamhle před náma, jak je ten čtvereček, tak můžete vidět to X-ko, což je takové jako typické, tam asi skoro každý si dává cíle, protože je takový jako takový landmark, který se dobře hledá. A na tom jsou právě nějaký nákladňáky. Co já můžu, tak tady přes menu další si nechám ty cíle označit. Měl by se tam naspawnovat kouř, jo, už to tam jde vidět. Jo, to je jenom tak jako specialitka, no specialitka, to je prostě, jsou skripty v téhle té misi, které tohle to řeší. Tak tohle je ten správný zaměřovač, který míří pěkně na zem. Jak jsem říkal, někde tady před náma jsou nákladňáky, které můžeme šikanovat. To byla trošku jako delší dávka.
ale má svoje ovoce. Tak, já vzhledem tomu, že vím, že tady jsou podstatně neozbrojené nákladňáky, tak si můžu, řekněme, dovolit ten luxus si nalítnout hodně blízko. A... jo, ty tam bouchl nákladňák. A v podstatě... neřešit, že by třeba po mě stříleli nebo tak. Samozřejmě být tam nějaká protiletadlová obrana, tak... není nejlepší k ní nalítnout na míli třeba a nechat se sestřelit. Tak, udělám nějakou otočku. Zkontrolujeme na mapě, jak jsme to, no. Jako něco dostali. Pár jsme jich zničili. Tady bychom si mohli přepnout místo mapy. Tak tuhle stránku, tady vidíte počet munice, těch 830. A10 má standardně 1300 nábojů, zhruba 1320. A co se mi na ní líbí, je tohle, jo, že moc neprotestuje, i když jste na ní celkem zlí a točíte se. Nějak ostřejc. Ono... viděl jsem pěkný dokument o A10. Tam právě jeden z pilotů A10 říkal, jakože je to tak skvělý stroj, že v podstatě to křídlo, jakože ho zapíchnete do země a kolem něho se otočíte. Jo, že má strašně malý poloměr otáčení. Díky tomu, jak má ty křídla postavený, jo, díky tomu, že mají kdyby vzepětí nahoru, tak ten stroj má tendenci se sám rovnat. Jo, že nemá tendenci nějak přetáčet nebo tak. Zase pár zásahů jsme si dali. Ono tady při těch nějakých prvních náletech si to zkouším pokropit co nejvíc. Jo, jde vidět, že opravdu teď už ty... s kterou to bylo klávesou? F7? Jo. Jo, jde vidět, že jako... ty nákladňáky tady bouchají, protože prostě... dostali nějaké zásahy a hoří. Teď samozřejmě jsem trošku nepilotoval, ale to nevadí. Tak, teď to vezmeme do kříže. Uděláme takovou trošku mírnější otočku. Jo, dobrý, už se změnil ten křížek. Ono, tenhle ten modul, oproti právě těm, řekněme, jako základním, má tu největší výhodu, že už je to pokročilá simulace, že většina věcí, co v tom kokpitu vidí, tak na to se fakt dá kliknout. A je simulováno to, že vlastně, kdybyste v reálu zmáčkli to tlačítko, nebo otočili knoflíkem, tak to, co to tady udělá, tak by to udělalo i v reálu. Jo, třeba tady ty MFCDčka, všechny ty tlačítka kolem a tak dál. Jo, nemusíte to hlavně potom mít nabindovaný na klávesnici. Ale tak nějak vám... tak nějak vám stačí to mít prostě rozumně na nějakém tom hotas joysticku. Když ono rozumně, no, no, jako těch věcí... se podíváte na ten samotný knipl, tak tam máte zepředu tři kloboučky, na boku jeden klobouček, jedno tlačítko, to červený zepředu, z boku je jedno tlačítko, pak je tam samozřejmě spoušť, a ještě na malíčku je tam jedno tlačítko. Tak ještě, že máme hodný palubní počítač, který má hlídání výšky, protože teď koukám na plynovku, nevěnuju se letu, což je samozřejmě velká chyba. Ale říkal jsem, že to moc jako neumím a
Takovéhle věci se mi občas stávají, zvlášť když se snažím něco vysvětlovat. Nebo aspoň relativně vysvětlovat. Stejně tak pom ta plynovka, jo, jenom tady z boku máte tři tyhle ty různé, jako ten červený a dva šedé přepínače a jeden klobouček, který se používá pro rádia. Jo, pak ze předu, kde se teda nenakloním, ale tam jsou další, myslím, dva nebo tři kloboučky pro různé funkce. No a pak ještě úplně zase z druhé strany, než je tahle, tak je tam jeden přepínač, který pak slouží pro světla. Ten mám teda daný trošku jinde, ale... Jo, že jsou to, je to takhle jako fakt spousta kloboučků a každý má nějakou... No samozřejmě, že má nějakou funkci, jo, protože jako je to přece bojový letadlo a dává tam klobouček, který by nedělal nic, by bylo trošku plýtvání penězma a místem a materiálem a vůbec tak nějak asi vším. Dobře jsme to pročísli. Jsem trošku ostřejc, uvidíme. Tak, trošku... Trošku blbl trackier. Máme nějakých 280 nábojů. Teď už vlastně máme poslední dva nákladňáky na šikanování. Jo, tomuhle se nedá říkat ani boj, tohle je fakt jenom target practice. Mimochodem ano, jo, ten kanon má kadenci, jestli se nepletu, tak 3000 výstřelů za minutu. No, je to 37 hlavňová. A tím vzhledem to, že má jenom jako nějakých těch, já nevím, 1300 nábojů, tak když člověk podrží spoušť, tak ani tu minutu nedokáže střílet v kuse, protože mu prostě dojdou náboje. No, a těch 20 kg za sekundu mi přijde jako dost nějaká jako reálná možnost. Samozřejmě mohl bych tady jako sypat moudra z Wikipédie, ale na Wiki si můžete zajít sami a přečíst si to tam. Mohli bychom trošku stoupnout, jako jsme už možná až moc nízko. Jo, jakože... Ono vlastně A10 vznikla v momentě, kdy americké letectvo, myslím, že to bylo letectvo, tak zjistilo, že prostě nemá letadlo na poskytování přímé letecké podpory. Protože samozřejmě jako můžete mít nějakou stíhačku, která má sice nějaký jako možnost vrhat bomby nebo tak. Ale na to, aby prostě vydržela dlouho ve vzduchu a dokázal právě něco takového dle. Tady prostě si vychytávat jednotlivé cíle. Tak, tohle bylo vyčištěno. Vzhledem to, že ta mise není hloupá, ba naopak je fakt chytrá. Tak... se nám za chvíli naspawnuje druhá vlna. Vzhledem to, že my máme jenom 30 nábojů, což můžeme udělat jakože... brd. A nemáme nic. Tak se vrátíme na letiště. Jo, ta A10 je poměrně chytrá, co se týče té avioniky. Alespoň teda v této jako C-čkové verzi. Takže třeba tam, kde jsme zarovnali navigaci, tam se nám udělal waypoint. A vidíte, že prostě tamhle máme naše letiště. Mimochodem tím, jak jsem vystřelil ty náboje, tak to letadlo se stalo dost jako dost lehký na předek a těžký na zadek. Proto když teď jakože... Teď jsem to vytrimoval, jo, ale jinak to táhlo dost nahoru. Mimochodem, teď by se nám tady měly naspawnovat samozřejmě nové cíle, které už budou mít, jo, teď jsou tam medium cíle. Já zapnu autopilota a trošku zpomalím. Jo, vidíte, že teď už jsou tady i
Ne, špatné tlačítko. Teď jsou tady nějaké ZUčka, ZU23, což jsou protiletadlové kanóny. A ona ta A10 je odolná, ale když vám tohle ustřelí křídlo, tak stejně moc daleko jako nedoletíte. Samozřejmě jako jezdit s A10 je to přece letadlo. Nazdar Gegone. Nazdar Krzdrci, ne, dneska není úterý, dneska je středa. Ale je to... ale ono je to... Tím, že včera jsem byl na přednášce o SpaceX, tak jsem říkal, že udělám dneska takový jako náhradní stream. Tam zajistíme zbraně. Mimochodem, Hoku, já si nepamatuju přesně ty čísla, ale i když dáš plnej tah, tak ten kanon má větší zpětný ráz, takže to letadlo brzdí a je to i tady vidět, že když si naložíš, když prostě dáš plnej tah a podržíš spoušť, tak ti začne klesat jako indikovaná vzdušná rychlost. Což je jako celkem pěkný, že i na tohle to myslí. A jinak ano, něco mi tady pípá, to je RVR, že mě někde od tam ozařují nějaké radary. Typoval bych, že to budou ty MIGy, co tam jsou. No, říkám, tohle je spíš takový jako náhradní stream. Ne radarem, ne uranem. Tak, teď se pokusím přistát, což přistání A10 je na přistání naštěstí velmi benevolentní. Jo, není tak F-15, když podvozek nic nevydrží a zásadně s ní končím někde v trávě, bez podvozku. A teď, abych si trošku rýpnul, tak alespoň nejsem jako Mike, který přistává se zataženým podvozkem občas. Jo, my budeme chtít přistát tady na tom letišti, takže já to možná si naletím trošku víc. Víc z téhletý strany. Teď jsem dodělal brd, teď mám prázdný zásobník, jsem skropil všechny nákladňáky. Teď si letím pro nějaký rakety. Jak je tady ta dráha? To je 60. Přesnějíc. Ne, ten kecám. Já to vždycky čtu naopak to číslo. No, to je jako 0,9, jako 90 stupňů. A reálný kurz je 88. Jo, letiště někde tamhle u toho města. Ono, mohl bych samozřejmě zavolat na ATC, Senaki. Colky, Hog, 6-1, inbound. No, 328, skoro letím. A výšku udržuju. No, tím, jak to letadlo v podstatě nemá výzbroj, paliva máme teda tak půlku, tak to letadlo bude dost lehký na to, aby jako na airbreaky zbrzdilo solidně před tím letištěm, takže nemusíme až zas tak jako řešit nějaký extra jako na jako správnou sestupovou rovinu a podobně. Samozřejmě pěkný, když to člověk zvládá, což mě to moc furt ještě nejde. Aby to bylo předpisový přistání. Nějak s tím praštím. To jo. Ale aby to bylo fakt nějak jako super pěkný, to asi ne. To můžeme začít lehce točit. Říkám, jsem prostě přízemní letec, no. Tady lítám ve 2000 stopách.
Už můžeme začít točit trošku víc zase. Už jsem to trošku přeletěl. Jinak to proč to zní jako vietnamská angličtina, právě povím, protože to dělá Eagle Dynamics, což jsou Rusové, jestli se nepletu. Tím pádem asi jako zrovna na nadabování ATCčka se proto nějak jako si to udělali sami a nenechali na to kvalitní herce asi. Nebo nevím proč. Tak brzdíme airbreakama. Tak nějakých 180 bude asi zatím dobrý. Potřebujeme ideálně udržet třístupňovou rovinu, no, sestupovou rovinu na prach dráhy. Jo, to je teorie. Praxe potom vypadá trošku jinak. Lehce tomu ještě teď možná přidám. Můžeme vytáhnout už podvozek. Jo, potom tady ten ukazatel, co je tenhle. Tak teď ukazuje, že jsem příliš rychlej. Protože on hlídá ideální jako úhel náběhu. No. Myslím, že to je úhel náběhu. Angle of attack v angličtině. Jo, teď jako klesám pod špatným úhlem. Jo, to je super, že můžete že tady airbreaky nejsou vytažený, zatažený, ale že můžete i jako štelovat jak moc. Podrovnáme, teď už. No, a jsme na zemi. Budeme brzdit ještě airbreakama. Dráha je na to dost dlouhá. Můžeme zapnout přední kolečko. No, jako, nevím, já třeba to přistání podle přístrojů je prostě složitější. Jde to. Právě ve výcviku, co byla škola prasátek, podle který jsem se v podstatě učil lítat. Tady s A10. Tak tam ho jako předváděl, jak jde jako fakt čistě jenom pomocí tady umělého horizontu přistát na letiště. Samozřejmě podle patřičných jako přístrojů, jakože Instrumented Landing Navigation System, no, ILNS, ale jo, opravdu přistával tak, že celou dobu koukal takhle, nekoukal ven. A pak až těsně jako jako před dráhou, jenom dořešil to dorovnání. To bylo hodně, hodně pěkný. Tak, přepneme světla, abychom tady neoslňovali. Zajistit kanón. Poodjedem někam, abychom nezabírali místo na pojížděčce. Necháme se nazbrojit. Tady trošku pojíždím jako rychle, ale A10 to nějak zvládne. No a teď bych rád jako předvedl, nebo rád bych předvedl. Nechci říct, že to předvedu úplně správně a dobře. Právě to TGPčko. Což je úplně super věc, pokud jako
byste chtěli hrát a začali byste s SU-25, téčkem, která je jakože... Protože ta hra je zdarma, ale musíte si kupovat letadla. Jo, tak právě zdarma tam máte SU-25, tak ona má nějakou jako kamerku na zaměřování cílů, ale to proti tady tomu TGPčku je to spíš něco jako, že je kámen proti moderní útočné pušce, jo, když bychom se bavili o balistické účinnosti. To TGPčko je neskutečně dobrý oproti tomu systému Škval, co má 25. Hele, Case 3 pro F-18, jakože přistání na letadlovce, já nevím, já F-18 nemám a nějakým způsobem mě to letadlo ani... Ne, že jako se mi nelíbí, ale nějakým způsobem mě neoslovuje. Takže se o něho moc nezajímám. Ještě ty airbreaky bychom mohli taky stáhnout, na ty jsem trošku zapomněl. Tak tady... Nejsem si jistý, jestli na letišti platí něco jako přednost zprava, ale... No, teď jsem mohl zahnout, nevadí. Zahneme až tady úplně na konec dráhy. Necháme se tady někde nazbrojit. Zajímalo si mě nazbrojit na té pojížděčce nebo ne? Případně popojedeme ještě kousek po dráze. Přece jenom máme celý... Hele, fakt nevím, holku, no, hlavně neznám ty zkratky. No, tím, jak ty, jak tak bizon jste jako zelení, tak... Tak, se mi to trošku plete. Tak, zkusíme... se zeptat pozemního personálu, jestli bude hodnej a přezbrojí a dotankuje. Jo, mě to pak došlo, říkám, jak jste oba dva zelení, tak se mě jako trošku pletete. Na 60% paliva bude dobrý, určitě si dáme plnou munici do kanónu. Tady si dáme ten target pod. A vezmeme si D-čkový Mavericky, protože ty háčkový mi přijdou, že se nějak dementně lokují. Možná, jako velmi pravděpodobně s nima jenom neumím, ale... Tak F-14 bude to nejlepší letadlo ever, ne? Tak jsem si s tím hnul dřív, než jsem klikl na tlačítko. Tak kde zase tady ten load? A teď mě samozřejmě holk určitě sežere, ale mě ta F-14 taky nic moc neříká. Očividně jsem neviděl Top Gun v tom správném věku, no. Tak, teď by nás měli začít nazbrojovat, doufám. Můžeme na to koukat takhle zvenku, vidíte, že už tam máme Mavericky. A tady máme ten target pod. Ten Lightning. Tak, máme přezbrojeno. Je krásný, že člověk ani nemusí vypínat motory. Tak, teď to letadlo není úplně hloupý. A tady říká, hele, jako... Ty mi říkáš, že na těchto podvěsech nic není, ale já tam něco cítím. Jo, což jako když se podíváme z toho, tak vidíme ty rakety. No, takže jediný co tak musíme mu říct, aby si teda znovu načetl zbraňový podvěsy. Tak a už teda vidíme, že tady na desátém podvěsu máme ten Lightning. A tady vidíme, že máme AGM-65D. Což jsou, tady vidíme tři kusy, což jsou právě ty Mavericky. Tak, tím pádem sem si asi strčíme tady obrazovku Mavericků. Zapneme určitě TGPčko. Ať ony ty systémy, je to, no...
Je to prostě jak počítač, tak když zapne počítač, tak vám nenabootuje během sekundy. Teda asi jak který, ale tady třeba ty Mavericky se zarovnávají 3 minuty. TGPčko nevím, jak dlouho mu trvá, než se jako kompletně zapne, ale necháme to zatím takhle. Jo, už začíná něco dělat. No a... Zeptáme se, jestli tam můžeme odstartovat. Děkuji. Mohli ty klapky vytáhnout, když jsem tady pojížděl po letišti. Nazdar PC Makere. Ano, ano, tohle je prostě simulátor. Teď, jestli se nepletu, možná mě ho opraví. Ten je tady ten největší odborník. Tak zrovna tady tenhle modul, ta A10 byla dělána snad pro Národní gardu? Nebo možná ne úplně konkrétně tohle, ale právě Eagle Dynamics, který tenhle simulátor vyvíjí, tak právě dělal nějak jako výcvikový simulátor pro Národní gardu. Takže tam samozřejmě se očekává, že to bude hodně, hodně realistický. No. Tak. Opět to nejdůležitější, a to světla. Pitotku máme. Nic, můžeme asi teda znovu do vzduchu. Drží. Nedaří držet rozumně rovně. Taky jsem si mohl ještě resetovat trim. Jakože teoreticky, když bych tady v DCSku se s tím naučil lítat, jakože fakt hodně dobře, tak asi potom sednout do reálné A10, tak jakože tu teorii bych znal, ono nemůžu říct, že člověk, co se naučí teoreticky tady v simulátoru, tak bude schopný potom plnit bojové mise a tak, to asi není úplně jako reálný, ale minimálně nějaký jako základy třeba těch systémů, jak jsou strukturovaný ty obrazovky a podobně, tak by člověk asi zvládl. Jo, to je, ano, to je ta druhá věc, když člověk cítí to přetížení, cítí ty síly, co na, a nemusí to být letadlo, může to být třeba i auto, jo, to je jako říct, když se člověk naučí řídit, já nevím, Project Cars, jo, tak jestli by byl schopný jezdit s autami ve skutečnosti, no samozřejmě, že ano, jo, jako pochopí, na co jsou pedály, pochopí, proč se točí volantem, jenom to letadlo je o to složitější. A teda hlavně letadlo nemá brzdy, na které prostě můžete kdykoliv dupnout a ono to jako zastaví, no. Tady když dupnete na brzdy, tak spadnete. Teda ještě, no, jako kolové brzdy vám jsou na nic a vzdušnou brzdou pak maximálně to potom zalomíte čumákem do země, ale... Tak, teď je to takový to blbý. Nejsem si jistý, jestli jsou něco jako, jestli je tady jako startovací skřínka vyloženě, může by tam člověk musel dát klíč a pak prostě jako odemknout si. Tak tady ještě zapneme rychlosti Air to Ground režim. A teď je právě to krásný, že vy máte nastavený něco. OK. Jakože to je to, co říká Kujon, že by člověk došel na dny na to, stel tam do B-50 a odletěl jim s ním, no, to asi není úplně ono. Ono, co se mi na té A10 strašně líbí, jo, tak já jakožto člověk, co je, tak nějak... A ještě bych teda nemusel lítat s vytaženým podvozkem, to je taková drobnost, ale... já jakožto člověk, co je prostě postižený počítačema, tak prostě pochopit, jak tady fungují ty senzory a vůbec celá ta jakože elektronika,
tak není až zas tak těžký, jo, protože pokud umíte ovládat víc oken ve Windowsech, tak mě to teda přijde hodně podobný. Jo, teď je to o tom, že vy můžete prostě přepínat. Teď tady šachuju s tou kamerou, co je v hlavici jednoho z těch Mavericků. Teď tady šachuju jo, tímhle tlačítkem. Teď šachuju právě s tím TGPčkem. Samozřejmě to TGPčko má po několik režimů. Tohle je takový ten nazdar Silver. Tohle je takový ten, řekněme, klasický, jak kdyby vizuální. Pak je tady infra a invertovaný infra, kdy prostě teplé věci jsou tmavé, tady jsou teplé věci jako světlé. Ochoj, má to celkem brutálně dobrý zoom. Jo, že vlastně, já nevím, teď jsem od toho cíle kolik? 18 mil. Jo, a když to zazoomuju úplně, co to jde, tak vidíte, že se dají rozpoznat náklady, když tomu přidám ještě druhý zoom, jo, tak prostě vidíte ty jednotlivý auta, to jsem od toho fakt, jakože nějakých prostě 16-18 mil, něco takovýho. To je důvod, proč strašně mám rád tady to TGPčko oproti tomu škvalu, co je na, právě na Suchoji. Navíc tím, jak je podvěšený pod tím křídlem, má tam nějakou inerciální jednotku, tak vy mu řeknete prostě drž tuhle pozici a on se snaží držet opravdu ten jeden bod, ať letíte, jak letíte. Kdežto u toho, jako samozřejmě, jako za sebe třeba koukat nemůže. Jo, to dává smysl. Ale kdežto třeba u toho SUčka je to takový trošku hloupoučký. Mimochodem, co jsem třeba jednou v misi zapomněl, tak jako zapnout ty Mavericky, vybrat si je tady. Ono to pak jde dělat i ještě jiným způsobem. Jo, dá se to vybírat i přímo na HUDu, kdy to ukazuje tady, vidíte Maverick, tady případně Weapons Off, jo, nebo zase zpátky Maverick. Jsou to tyhle ty věci. Tak, vzhledem k tomu, že já už vím, že tohle je jeden z těch protiletadlových kanónů, co tam se naspawnoval. Tak, počkej, musím chvíli přemýšlet, jo. Teď jsem si nastavil, abych jako to TGPčko, ten obraz, na který teď koukám, tak bylo jak kdyby hlavní senzor, jo, ono to je jako, zkrátka je to SPI, je to napsané tohle, to TGP v tom rožku toho HUDu. Jo, a znamená to v podstatě jenom to, že teď můžu říct všem ostatním senzorům, například tomu Mavericku, koukej na tohle místo. Jo, to SPI může být waypoint, může to být prostě spousta jako jiných věcí, někdo vám to SPI může nazdílet, že vám řekne tady tyhle souřadnice, ale ne tak, že vám ty souřadnice nadiktuje, vy si je naťukáte do počítače, ale že si letadla pošlou přes datalink a tak dál. Jo, tak tohle dokáže právě jako dělat celkem pěkný věci. Jo, jediný co, s čím mám problém, tak právě s lokováním Mavericku, protože, no Mavericku, nevím úplně přesně, jak je ta výslovnost správně. Protože tady jde vidět, jo, že teď se třeba loknul, takže rifle, teda doufám, že se loknul. Jo, teď já udělám něco takového, že budeme to sledovat tady na TGPčku. Jestli se trefí nebo ne. Já si dám takhle trošku kurz mimo. Přitom teď už to po mně bude střílet, což je trošku můj. Ano, F6 je případně sledování střely. Tak teď jsem přeletěl tak, že. Ten Maverick pravděpodobně neloknul. Jakože ano. Aha, tak loknul. Dobře, tak ze ZUčka je takhle kouřící ZUčko, ono tomu Mavericku občas trošku trvá.
No a tohle je právě krása, krása toho TGPčka. A kombinaci s Maverickama, že vy si můžete lítat. Tohle jsou IR-kový. Tohle jsou IR-kový, jde to poznat podle té hlavice. Že nemá, není jako průhledná. Pak jsou i je verze televizní. Jakože ve viditelném spektru, ne v IR. Ale ty mi přijdou, že se lokují na mnohem menší vzdálenost. Na druhou stranu s nima jde potom udělat to, že se dají loknout, i když to není cíl, jako když tam není ten kontrast. Jo, což samozřejmě může v některých situacích být lepší. No a právě říkám, to se mi líbí na tom TGPčku, že vy si dokážete dát takhle autopilot a v podstatě letíte rovně. Samozřejmě, když máte jistotu, že vás mezi tím něco nesestřelí. Můžete si v klidu najít nějaký ten cíl, který chcete. Jo, teď já teda koukám taky v IR-ku i na tom TGPčku. Ono by to šlo přepnout do toho třeba vizuálního režimu. Jo, tako. Zrovna jsem se trefil, že tohle je druhý to ZUčko. Samozřejmě, co není úplně dobrý, tak jako mít takový ten lock na tu obrazovku, jo, že hledáte cíl a se takhle zazoomovaní a prostě čučíte a 5 minut a letíte rovně. A mezi tím vletíte někam mezi protivzdušnou obranu, která vás sundá. Jo, to samozřejmě není to správný, jak by se mělo to dělat. Spíš takový jako kouknu na obrazovku, kouknu před sebe. Ne, že by mi tohle šlo, jo, to jako, to je teorie. V praxi pokulhávám. Ale tady nějaká ta situation awareness to chce vylítat, no, prostě učit se, jak říkal soudruh Lenin. Jo, ono jako nechci tady popisovat všechny ty senzory a takový, co znamená. Protože ona ta desítka, říkám, ono to není vůbec hloupý letadlo. Je vymyšlená fakt chytře. A takový drobnosti, jako... Teď možná mám chviličku. Jo, třeba jenom tady ta blbá tečka na tom monitoru. Tak v podstatě vám ukazuje, jo, v jakém směru vůči vám je ten cíl. Když ta tečka by byla tady, tak cíl je nalevo ode mě. Jo, vždycky to ukazuje, kam, jak by kouká to TGPčko. Tak, lokne se, nelokne se. Teď se na něco loknul. To je vždycky otázka, jestli je to ten správný cíl, nebo není. Ale pravděpodobně bude. Říkám, s tím mám trošku problém. Že člověk slavne, jo, rifle. Člověk řekne tomu Mavericku, mimochodem, teď se můžem ukázat z pohledu ho. Měl bych být dostatečně vysoko, aniž by, jako aby mi něco udělali. Jo, že prostě... Člověk mu řekne, chytni se na stejnou pozici, jako je to TGPčko, což on udělá. Ale nezalokuje se na tu jednotku. Jo, takže člověk si musí pohnout a pak když člověk trošku jako hýbe s letadlem, neletí úplně přesně rovně, tak... přesně zásah. Tak je to prostě blbý. Jo, a nejsem si úplně jistý, jestli tohle jde nějak jakože udělat líp. Nebo jestli to ta A10 má nějak jako vyřešený. OK. V tom případě jenom já jsem levej, protože jsem se právě koukal, jak je to... ve školce prasátek jsou 2 díly o Maverickách. Viděl jsem teda oba, ale... Přišlo mi... Hmm.
Tohle je nákladňák bez... Jo, tohle vypadá, že... Hellfirey tady myslím nejsou. Jinak jo, chápu, Silvere, že to prostě z hlavy nedáš. Název třeba to kloboučku nebo tak. Jo, já taky už většinu jako věcí... Já teď budem točit na druhou stranu. Většinu věcí už taky si pamatuju, kde mám nabindovaných, jakože a pamatuju si, tady palcem na horním kloboučku dozadu je tohle. Jo, něco, nějaká funkce. Ale jako pamatovat si, že to je, já nevím, snad TDM klobouček, nebo jaký to je, to fakt ne, no. Jo, navíc říkám, nemám prostě Warthoga joystick. Takže stejně ty kloboučky mám rozházený trošku jinak. Jo, třeba ten co by měl být na joysticku, tak mám na plynovce a naopak. Mi to přišlo tak logičtější. A hlavně nějaké potom zvyky z jiných letadel. Jo, tohle je BTR-ko. Normální náklaďák. Tohle už je zničený náklaďák. BTR-ko. Tady očividně už dál nic není, takže jsem přijel od letiště. Můžeme ještě zkontrolovat tuhletu. Řekněme odnož. BTR-ko a něco zničenýho. Jsou nákladňáky. Jo, tady máme další. Tak a ty větší, jo, pak jako tyhle Mavericky, jo, co já používám teď, tak ty mají ty menší hlavice, ale používám je, protože se dokážou podvěsit takhle ve třech. Jo, že na jeden podvěs se... na jeden podvěs se vlezou tři. Samozřejmě potom při střelbě nějakých, jakože víc obrněných cílů nebudou asi tak účinný. Jo, kdežto potom ty silnější, tak jsou jak IR-kový, tak zase kdyby televizní, nebo jako ve viditelném spektru. Ale jde podvěsit jenom jedna. Jo, teď si nepamatuju přesně třeba jako výkony těch hlavic, nebo tak. Ale... Asi už jsem došel na to, kterým kloboučkem se to lokuje. Rifle. Prosím pana autopilota, podíváme se zase z pohledu Mavericku, protože ono jako koukat z kokpitu je sice pěkný, ale aby to je trošku jakože spektakulární, tak můžeme koukat takhle z pohledu té střely. Protože vím, že když dám autopilot, tak nespadnu, doufám. A hlavně, že mě nic jako nesestřelí. Je to možný, já přesně nevím, já prostě jsem zvyklej. Zdarec Irbisy. OK, sice se loknul na vedlejší cíl, ale to mě až zase tak nevadí. A dobře, teď jsme to přeletěli. My chceme prostě tenhle. Hele, lítá to zatím dobře, ještě mě nic nesestřelilo. Uchodem, tady má všechny tři Mavericky máme pryč. Tady nám tři zbývají.
Což je super, to letadlo by taky mohlo pálit nějak jako symetricky, ale to spíš asi je tím, že to nemám. Spíš, že to nemám jako nastavený, protože tady každá zbraň má svůj profil, tam se dá nastavit relativně hodně věcí. To je třeba věc, do které jsem vyloženě ještě nepronikl nějak blíž. No a... Tam vidíte jako tři zničené cíle, no. Ano, to, jako ano, to hejbání kamerou je na houby, to uznávám. Právě proto, jakože, takhle. Vím, že právě Hawk na tom výcviku říkal, že to jde nějakým něco někam. Jo, což teď jsem asi zjistil, co kam, tak to teď víceméně testuju. Ne, tohle není ani Irák, ani Afghánistán. Tohle je Gruzie. OK, tohle jsem úplně nechtěl. A teď jsem to celý do... jebal. OK. Tak, chyba byla v tom, že jsem to... slavenul na steer point. Takže to, a to je taky, to je ještě taková jedna věc, kterou bych tady asi rád zmínil. Že ta A10 má ty kloboučky a spousta funkcí se liší, jestli ten klobouček jako jenom na něho jako, jakože kliknete jenom krátce, anebo si ho v některém směru podržíte. Jo, takže to je v podstatě, že na jednom kloboučku máte jakože 8 tlačítek, kdy jedno je, že fakt jenom jako lehce jako zmáčknete a druhé, že to přidržíte. Jo, a teď jde o to, že prostě ty funkce jsou tak, no, jak to říct, jo, že teď třeba místo toho, abych jako locknul ten Maverick, teda myslím si, že to je ten lock toho Mavericku, tak místo toho jsem jako mu řekl, hele, otoč se na waypoint, který mám teď nastavený. Jenom tím, že jsem ten klobouček prostě podržel, místo toho, abych jenom ho dal krátce. Jo, což jsou trošku potom takový ty strasti. Ale jako... věřím, že se člověk, když bude lítat třeba jenom s tou A10, tak se ho naučí časem, že mu to přejde do krve. Mně třeba to ovládání přijde naprosto logický, jenom když se člověk naučí teda, co je na čem, protože ono to ještě, jo, že třeba, já nevím, klobouček dopředu dlouze, je, když jste přeplí na Mavericku je něco, když jste přeplí na TGPčku je něco jiného, když jste přeplí na HADu je to něco jiného, když jste máte vybrané třeba Sidewindery, tak je to něco jiného. Jo, takže je to zhruba o tomhletom, no. Tak. Rifle. Jo, takže ono je to prostě za prvé záleží, jestli krátce nebo dlouze, a za druhý záleží, jestli máte vybrané to nebo to. No, takže... ale to prostě používáním to podle mě přejde krásně do krve. A pak je to v pohodě. Výborně, ZUčka zničeny. A samozřejmě mohl bych... jakože koukat pořádně a tak, ale já použiju prostě cheat, protože pořád je to tréninková mise. Takže já na to kouknu takhle přes mapu. A vypadá to... že už žádné další nepříjemnosti v podobě protiletadlových kanónů tu nejsou. Takže můžeme asi v rychlosti najít nějaké další cíle, nejlíp teda obrněné, protože nákladňáky se dají vždycky harasovat kanónem.
Tak, rifle. No a teď můžeme prostě náhodně nechat ten Maverick na něco, třeba lokne a rifle. Tak tím jsme vystříleli Mavericky. Tak BTR-ko zničeno. A Ural, OK. No a teď co no, tak... Přepneme. Přepneme na Guns. Což teď bude sranda, protože ty BTRka přeci jenom nějaký kanón mají. Že se můžou případně bránit. A jinak A10 je starý letadlo, no, ona taky, samozřejmě z hlavy nevím, ale prošla několika modernizacema. A tohle je ta jako modernější verze, co je v DCSkách. Je tady ta verze C, ve které sedím, a pak je tady verze A, která je neklikatelná, takže takový jako jednodušší modul, taky levnější. A jako... Ono to je starý letadlo, ale je to sakra dobrý letadlo, proto se Američani jako snaží sice najít nějakou náhradu, ale furt se jim to jako nedaří, co teda vím. To je pěkně hloupej nálet, ale... Vedle... To by něco mohlo trefit, tohle mi něco mohlo trefit. Nic. Tak, aspoň tam něco chytlo. Trošku srovnáme. To je taky druhá věc, no, že ona ta A10, nevím nakolik třeba F35 bude odolná, ale A10 je, no, nechci říct, že nesestřelitelná. To je jako moje bojové výsledky mluví o něčem naprosto opačným, kdy prostě většinu letů nekončím na letišti, ale někde zapíchlej v kopci, ale teda ne na tréninkovce, tréninkovka je jako v pohodě, ale spíš takový, jako že když člověk třeba je na nějakým PvE serveru nebo takhle, tak... Naposled mě tam sundala MiG-29, no. Předtím nějaká SA-6, nebo co to bylo. Tak, mimochodem ještě chvíli, tady budeme asi poletovat. Palivo nějaký máme. A vzhledem k tomu, že koukám na palubní chronometr, tak máme 8 hodin místního času. Teda doufám, že to je místního času, nicméně to... spíš to vypadá jako UTC čas, ale... Jakože bychom si mohli dát aspoň nějaké jako noční přistání, že by to mohlo být takový pěkný závěr, protože nechci streamovat zase nějak extra dlouho. Ono, říkám, A10 jako taková je prostě považovaná za strašně odolnou. A na druhou stranu zoomovat. Ono už samo o sobě mluví to, že vlastně pilot sedí v takový, řekněme, jako titanový vaně, kterého jako... No, moje oblíbená historka s A10 je... z války v Iráku. Nevím teda teď, jestli z té první nebo z té druhý, jo. To zase takovou paměť nemám, vím, že to byl Irák. Kdy vlastně na nějaký misi se dvě A10 dostaly do protiletadlové palby a jedna z nich schytala mimo jiné plnou trojranou dávku z nějakého, já nevím, flaku nebo z čeho to. No, takže se vrátila. Dobře, jsem se jako trošku
křupnul ze židlí, ale to je normální. Akorát jsem si to sundal sluchátka málem. No, podstatný bylo, že se vrátila. Když počítali díry, tak takových těch, jakože podstatných, což asi brali půl palec a nahoru, tak napočítali asi 50. Nepočítaně děr menších, takže takový kalašníkovi a podobně. Mimochodem tu trojranou dávku dostala přímo takhle pod, jako pod pilota. Což popraskala ta titanová vana, ale pilot to přežil. No a teď samozřejmě spousta lidí by typovala, že prostě řekli, hele, tak to už nemá smysl opravovat. To prostě naložíme na loď a odvezeme to do nejbližšího kovošrotu. Teda amerického kovošrotu. No, ne no, tak zalátali ty největší díry a poslali, ať doletí do Ameriky na opravu, no. Takže opravdu, opravdu odolná mrcha. Stejně tak se říká, že když prostě ustřelíte jeden motor, tak letí. Což je pravda. Když ustřelíte část křídel, když ustřelíte křídlo celý jedno, tak se s tím moc lítat nedá, ale když ustřelíte část křídel, tak to letí, protože to má velký, velký přebytek vztlaku. Jo, když ustřelíte samozřejmě jednu třeba směrovku, tak to letí. A tak dál, a tak dál. Jako jedno z mála letadel, takhle jakože už moderních, byť o té modernosti se dá pochybovat. Jo, tak samozřejmě má to, jak kdyby to letadlo je ovládáno přes hydraulické okruhy. Ale v momentě, kdy ty hydraulické okruhy selžou, například vám někdo přestřelí hydraulické hadice a vyteče vám hydraulická kapalina. Mimochodem ukazatel tlaku hydraulice je tady. Tak můžete se přepnout na záložní řídící systém, což se dělá někde tady na tom panílku označeným černožlutě. Já sam moc nemůžu natočit s tím trackírem, ale někde tam to je. Tak vlastně můžete řídit pomocí jakože lanek, jo. No to není jako, že by přímo bylo natažený lanko od kniplu k nějaký třeba jako výškovce nebo směrovce. Je tam samozřejmě nějaký systém protizávaží a podobných věcí. Ale v principu je to ten samý systém, s jakýma se řídili třeba Spitfirey. Takovýhle druhoválečný letadla. Tak trošku jsme to tady jako pokropili. No, takže i tyhle, na tohle je myšleno, že prostě vám přijdete o hydraulické systémy a furt to letadlo dokážete nějakým způsobem ovládat. Samozřejmě není to na nějaké bojové manévry. Jo, není to úplně nic příjemného s tím lítat, ale aspoň třeba k tomu letišti doletíte a nějak s tím třísknete vozem. Jo, což třeba je další super konstrukční věc, co se mi na A10 líbí. Že když máte zatažený podvozek, zkusím teď ukázat, aniž by... Jo, tak vidíte, že ty kola v podstatě čouhají ven částečně. Takže v momentě, kdy jako nemůžete nějakýho důvodu vytáhnout podvozek, což zase je několik jako variant, když dojdete třeba o tu hydrauliku, jak ten podvozek dostat ven. Ale řekněme, že fakt nemůžete ho vytáhnout, tak prostě přistanete tady na ty kola a vzadu, teď nemám čím to ukázat, ale chce tady na hranu té směrovky a nepoškrábete si břicho, teoreticky. Jo, takže to je další jako podle mě dobrá konstrukční vlastnost. Možná nad tím někdo aspoň přemýšlel. Že přece to letadlo by se taky mohlo někdy vracet poškozený a nemuselo by se mu dařit vytáhnout podvozek. No, a ono, i kdyby to sedlo na břicho, tak to stejně asi přežije. Jenom s nějakým poškozeným lakem. A pak by to jenom nějak jako znovu natřeli, no. Ale samozřejmě ono to chce jako trošku zkušenějšího pilota na nějaký ty nouzový přistání a podobně. Mohem to teď jako se budu trošku jako samochvály. Jo, když vlastně po mně šel ten MiG-29, což byl minulý pátek, když jsem vlítal s Mikem, tak mě trefil a začal mě hořet jeden motor. Já myslím, že levej. Jo, tak jako už, byť jsem to nikdy netrénoval, tak mě napadlo teda, OK, tak musím zatáhnout za tuhle páku. Zatáhl, furt svítila, OK, to znamená, že to furt hoří. Zapnout hasící systém a to to fakt uhasilo. No, pak jsem dostal ještě jednu raketu a skončil jsem v kopci, ale... Jo, takže to pak jako moc dobrý nebylo, ale... Ale aspoň ten nouzový postup jsem si nějak pamatoval, takže... Tady asi patří velké díky Hawkovi, že organizoval školu prasátek. A že mě něco v té hlavě zůstalo, no. Mimochodem i Silver, co tady byl v chatu, tak ten se jí taky účastnil a
Krom toho, že tam byl za takovýho pořád potížistu se světlama. Což mě teda přišlo jako dobrý komický prvek, že Hulk ho pořád káral za to, že má špatně nastavený světla, že blikají, když nemají blikat, nebo naopak. Tak se mi tam líbila nejvíc absolutně situace, kdy právě takhle jako, byla to v podstatě ta samá mapa, takhle trénovali, trénovali jakože střelbu na nějaké cíle, nevím, jestli byly bomby nebo co. No a právě Silver hlásil něco ve smyslu, hele Hulku, nějak mi jako dochází palivo, jako mohli bychom se vrátit na základnu. A Hulk, no dobře, já mám ještě, já nevím, 2000 liber paliva, kolik máš ty? Silver, no já už jsem plachťák. Jo, takže pak jako plachtil na letiště. Už já přesně nepamatuju, jak to dopadlo, že bych nerad kecal, ale tohle je prostě podle mě nejlepší moment celého toho výcviku, kterého jsem si fakt neskutečně pobavil. No. Což mimochodem na ten výcvik jsem se díval v momentě, kdy jsem tu A10 neměl koupenou. A Hulk se mě pom strašně divil, že jsem se na to koukal, ale mě to fakt bavilo. Jenom to sledovat a poslouchat ty jako, řekněme, keci těch zúčastněných, protože to bylo fakt dobrý. Tak dáme si asi poslední výstřel. Máme nějakých 200 nábojů. Samozřejmě, když bych si vzal jako víc bojové munice, nejenom 6 raket, by to bylo třeba o něčem trošku jiným. Tak trošku delší dávku, protože můžem. Po nás třeba budou i střílet. A neprotestuj. Tak tohle bylo závěrečné brd nakonec. No a vidím to na Return to Base. Takhle, initial position. A dobře, teď dokonce i ten Ural jsme zničili. Pochopím tady to zobrazování toho ničení, to je... Teď nedávno to přidávali v nějakým patchi. Jsem právě myslel, že to je jako součást této mapy, nějakých skriptů, ale si všiml, že to je i na serverech a podobně, dá se to vypnout. Jo, ale mě to tam asi moc nevadí, aspoň vidím, jestli jsem něco trefil nebo ne. Byť samozřejmě to ubírá na nějaké jako realističnosti. Tak, kolik máme ještě? 3-4 paliva? O 3200. Si dobře vidím, možná špatně vidím. Jo, 3200 liber paliva. Tak, v podstatě co? Tak Mavericky už nepotřebujeme. Sem dáme asi CDUčko. Dáme si tam tuhle tu jako poziční info. Můžeme asi zajistit zbraně, což mi jako roztrimuje letadlo, proč ne? TGPčko můžeme dát standby a vypnout ho. A tady si můžeme asi dát TAT. Koukat, jako můžeme si zapnout i tu mapu, ale nevím, mě prostě ta mapa, jak je světlá, tak se v ní stejně nevyznám nikdy, takže to je takový. A i když ono, možná když si člověk dostatečně přizumuje, tak aspoň něco orientačně se na tom dá vidět, ale většinou s tím lítám takhle s tou vyplou mapou, kde aspoň vidím ty waypointy. No, jsem přesně čekal. To je jediná asi věc, co bych tomu letadlu trošku vytknul. Co mě tak trošku jako štve. Chápu, že to je nějaká jako feature, která má asi nějaký význam. Ale že když vlastně zajistíte kanón, nebo obecně, když prostě přepnete tady, protože ten tady máte jako pojistku kanónu, jo, kde tady máte, jak kdyby tady save je v prostřední poloze, nahoře je gun a pack arm, a tady jenom gun arm. Jo, což ten pack je jak kdyby takový nějaký asistenční systém střelby. Nevím, jak to úplně přesně říct. Ale je to, no mělo by to, pokud to chápu správně, fungovat tak, že vy máte, to letadlo má dvojstupňovou spoušť. Jo, něco jako třeba má stair auk. Jo, jestli se trošku vyznáte ve zbraních. Tak vy prostě si tu spoušť namáčknete, to letadlo si zapamatuje, kam míříte tím jako kanónem, nebo jako kam chcete střílet. Jo, pak ono tam jako nějak tak směřuje.
A pak prostě domáčnete tu spoušť a střílíte. Auk asi pak nemá, ale má dvoustupňovou spouš, když u Augu zmáčneš tu spouš jenom jako lehce, tak vystřelíš jednotlivou a když ji podržíš, tak střílíš dávkou. Jo, ale mě tam šlo to demonstrovat tu dvoustupňovou spoušť. Samozřejmě tím, že já mám joystick, který tu dvoustupňovou spoušť nemá, tak ono je tam všechno naraz, takže vy si namíříte tím letadlem a pak zmášnete a nejenom, že mám to se snažit držet ten zaměřovač na tom cíli, ale zároveň to ještě i střílí. Nazdar R. Mišáku. Tak, zase tamhle někde potom máme letiště. Jo, co se mi taky na té A10 líbí, že ona, říkám, je fakt chytrá. A máte tady protiopatření, klasicky, Chaffee Flary. Ale máte tady různý programy. Jo, třeba program C, no program A. Program A je na vyhazování čaf, mám takový pocit. Jo, potom program C je takový jako, že první, co má fléry. Jo, takže prostě nějak takhle prostě zapnete program a dá se nastavit, kolik flér, v jakým rozestupu a kolik celkově a tak dál. Jo, takže takhle. Zároveň si můžete nastavit buď teda manuální režim, že jak ten program, tak potom to odhazování řešíte sami. Nebo si můžete nastavit poloautomatický režim, kdy prostě ten podle toho, co vás zrovna jako ozařuje, nebo co na vás jakože letí za raketu, nebo nějak tak, protože co to letadlo detekuje za hrozby, tak podle toho se snaží nastavit ten nejideálnější program. Nejsem si jistý, jak moc mu to jde nebo nejde, ale to je spíš tím, že s tím neumím lítat a pak se nechám vždycky sestřelit, než že by to letadlo bylo hloupý. Jsem spíš já hloupej. Ale takže vlastně vám vybírá vlastně ten nějaký jako program toho protiopatření, který se mu zdá jako nejlepší. A potom třetí program je samozřejmě automatika, kde se o to nemusíte v podstatě starat. A to letadlo to i odhazuje samo, ale tam mi to přijde, že s těma protiopatřeními pak strašně plýtvá. Mě už se trošku sešeřilo, no, když takový. A mohli by být na nás hodně a zapnout nám osvětlení dráhy, protože to je celkem pěkný. No. Nic, půjdem na přistání. Tak, lok, lok, lok. Ono jsem ještě celkem daleko, ale mohl bych se trošku líp srovnat do osy dráhy, když už jsem takhle jako. Odpovíte, neodpovíte, no jsem byl zase moc rychlej. Pořád se mi zdá, že nejsem v té ose. Mimochodem, myslím, že rozsvítili. Jo, tady můžete vidět osvětlenou runway, aspoň něco. Tak ono jako, samozřejmě záleží jaká raketa, jo, ono, i když, já nevím, s F-15 letíš 1,2 machu, tak já nevím, Sinewinder lítá snad 3 machy, jo, takže tomu taky jakože neuletíš.
Jo, ono jako... Asi by nemělo smysl dělat protiletadlové rakety, které by byly pomalejší než ty letadla, proti kterým by se měly používat. Děláme trošku. No, tohle není dobrý. Ne, to přistávám jak jantar. No, tohle je ta správná přistávací rychlost. To je správný úhel náběhu. Tak jsem nemusel přistávat úplně v půlce dráhy, ale ono to je naštěstí dost dlouhý. Tady jsem byl moc rychlej na to finále. No, to si uvědomuju. No, ano, jako samozřejmě, když máš rychlejší letadlo, tak se s tou raketou dá něco dělat. Ono taky záleží, na jakou vzdálenost po tobě ta raketa je vypálená a tak dále. Ono tam je spousta proměnných. Jo, jako vždycky s tím mám problém. Ono třeba, co jsem trošku trénoval, F-15, než by mi to moc šlo, tak právě tady je možnost vlastně si proti sobě spawnovat stíhačky. Takže vždycky to bylo F-15 versus SU-27. V momentě, kdy jsem ji dokázal loknout na radaru a jako na dálku, jo, třeba nějaký maximální dostřel AMRAMu nebo něčeho takového, jakože po něm vystřelit, tak většinou to bylo v pohodě. Naopak potom, když se mi spawnul, já nevím, 10 mil za mnou, tak jsem nebyl schopný ho ani najít, natož pak sestřelit. Takže to, a pak jsem většinou končil na zemi já. Jo, takže to jsou takové jako moje zkušenosti s nějakým BVR bojem se stíhačkama. Ale je to fakt tím, že spíš s tím neumím, než že by to bylo jakože špatný ty letadla nebo tak. Jo, ono i to AIčko tady člověku dá zabrat. A teď právě v Diamondu, což je tady jako česká letka, tak probíhá taková série zase výcviků, kdyby školka stíhačů, kde se právě učí tady ty stíhačské věci. Budeme hodní a zajedeme s tím zpátky do hangáru, odkama jsme vyletěli. Ono teda najedem jako předem, protože couvat to neumí. Zpátečku to nemá, bychom museli zavolat nějaký vozítko, co by nás tam dotlačilo. Což nejsem si jistý, jestli v DCSkách vůbec je, spíš ne. Takže tam zajedem popředu. Dobrzdíme krásně ke stěně. Ano, bylo to velmi... Velmi těsný. Teď se na to nepodíváme skrz ten hangár, ale... No. A to bych viděl, že je pro dnešek tak nějak všechno. Můžeme tady asi... Postupně vypnout to letadlo. Otevřeme si kokpit. Tak, druhým kliknutím. Mimochodem je tady i taková kravinka. Jakože kravinka. Že tady máte tlačítko na vyhození žebříku. No, tady asi moc nepůjde vidět, ale... Protože ten hangár, a vidíte, že jsem si vysunul i žebřík. No, nevidíte. A vidíte, těsně u té kamery vidíte. Myslím si, že tady můžete si i vysunout žebřík. Jo. Takže tak jako prostě simulace. Tady na mě bude chvíli řvát. Z kanónu teoreticky jde vystřelit i na zemi. Jenom je potřeba teď jestli se tam nechám natočit. Tady je kouzelná červená krytka, která je gun safety na zemi. Takže pokud člověk se jí dokáže odklopit a přepnout pod ní tlačítko, což zrovna moc snadný není, i když jako pokud máte trackyar nastavený, takže tam máte i pohyby, tak to jde. Vzhledem to, že já tam mám nastavenou jenom rotaci, protože jsem se na to zvykl. Nemá to nějakou jako speciální...
speciální jako důvod, tak tam člověk prostě neotočí, tak aby to nějak rozumně naklikl. A dobře, teď se mi to třeba povedlo, jo, ale teď zase nepřepnu zpátky. Jo, je to prostě hloupě umístěný, chtěl by to třeba na něco nabindovat. Já stejně už nemám náboje, takže ono je to takhle. Nic, vypneme motory. Tak, to stejně celý. Celý se zhodí. Můžeme vypnout rádia. Přívod kyslíku. No a to je asi tak všechno. Ještě světla můžeme přepnout do normální polohy. Můžeme palivové pumpy vypnout a to je asi tak všechno. Tak. Tohle už je zalokovaný. OK. No a teď bychom jako, teď tady jenom chybí ta funkce někam kliknout. Jo, ten žebřík je teda z téhle strany, jako tady někde kliknout ten žebřík a vystoupit. Jo, takže jako maximálně, že bych udělal, že se katapultuju. Ale zajistím si sedačku, takže už to nepůjde. No. Jak dlouho jsem s tím lítal? Necelý 2 hodinky. Hele, berte to jakože hrubou ukázku, co ta A10 umí. Jo, nechci se teď pouštět do nějaký mise, protože bych se maximálně nechal sestřelit. A to stačilo s tou F-15, z toho mám trauma ještě doteď. Takže já vám poděkuju, že jste tady dneska byli. Tohle byl jako náhradní stream za včerejšek. Byť neoznámený dopředu, což to trošku jako kazí. Můžeme tady dát quit. Můžeme se ještě podívat na vyhodnocení mise. A tady vidíte jako výstřely z té GAU 8. Případně pak jako zásahy. Tady zase GAU 8 a tady už jsou potom, jo, tady někde budou, někde bude to mezi přistání. No tady. Přistál, vzlétl. A teď tady jsou ty AGM 865D, což jsou právě ty infračervený Mavericky. No, takže tady potom tyhle ty jako, a tady zase nějaký ty GAU 8, střely z GAU 8. Jo, neukázal jsem rozhodně všechno, co ta A10 umí, ona to umí mnohem, mnohem víc. Ale jenom tak na ukázku, co, jako, abych se mohl poplácat po rameni a ukázat, jak jsem šikovnej, co jsem se s tím letadlem naučil. A na druhou stranu vím, že jako z toho, co to letadlo umí, jako takhle jsem se naučil, jakože asi takhle, no, možná jako takhle. Jo, neukázal jsem třeba vytváření waypointů a tak dál. Ale to jsou to jsem, jako nechtěl jsem to letadlo tady probrat celý, protože jako udělal na to výcvik a ukázat všechno, co to umí, na několik, možná i desítek hodin a ne tady na hodinku jenom takového cvičného poletu. No, nicméně, jako obvykle, podívám se, kdo streamuje. A k někomu vás pošlem. Jakože ano, to je jako, ta GAU 8 je hlavní jako argument A10. To je asi proto, proč se mi to letadlo strašně líbí, protože to je něco neskutečného, ta zbraň. No ale přemýšlím, k komu vás poslat, protože všichni streamují tak nějak jako Apex Legends, což teď streamují tak nějak prostě všichni. A nebo Vašíček streamuje Dead by Daylight, a nebo Dave streamuje Dragon Age. Protože minule tady Stín si stěžoval, že Daveovi nejde rozumět, tak toho pro dnešek vynechám. A já vás pošlu asi k Vašíčkovi. Pro dnešek se s váma loučím. Další stream bude zítra, protože je čtvrtek a ve čtvrtek běžně streamuju. Já se ještě rozmyslím, co budu streamovat.
jestli třeba ještě zůstaneme u A10 a teda se jako odhodlám k tomu na nějakou tu misi se nechat párkrát sestřelit. Nebo jestli budeme hrát něco jiného. Například bychom mohli hrát znova ten XCOM, tentokrát s tím DLCčkem War of the Chosen. No, uvidíme. Tak či tak, zítra u nějakého streamu se uvidíme. No, takže tak. Mějte se fajn, užívejte života a pro dnešek nazdar.